Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme nové Upper Deck Allure 2021-22. Jedná se již o třetí ročník téhle série, která trochu připomíná OPT Platinum. Jsou to lesklé karty, které obsahují spoustu krásných barevných paralelek. Co nás čeká tento rok? Opět 8 balíčků, v každém balíčku jeden nováček, ale již nebudeme mít SP nováčky. Projekt to nahradilo trošku něčím zajímavým, to si necháme nakonec. Kromě nováčka v každém balíčku nás čekají paralelky Black Rainbow, ty budou 3, Red Rainbow nebo Orange Slice, ty jsou diecut, ty by měly být také 3, a pak jedna limitovaná paralelka. Box hlavně garantuje jeden podpis, že je velice lákavé, a lákaví jsou i nováčci v tomto ročníku. Opět se bavíme o Colecofieldovi, Trevoru Zegrasovi, Morici Zajdrovi, Swaymanovi, Lucasi Raymondovi, Cole Perfetti a tak dále, tak dále. Těch jmén je tam docela hodně. Nesmíme zapomenout i na inzerty, ty prošly malinkou obměnou. Kromě již známých Ice Out a Quartz se objevují nové Hustle Hit and Never Quit a brankářský inzert Bread Basket, což je celkem zajímavý název. Velice zajímavou novinkou je insert Rainbow, jak již název napovídá, budeme si skládat duhu, což je pro milovníky paralelek docela lákadlo. Začínáme od červené, a je to vlastně červená, oranžová, oranžová, žlutá, a takhle jdeme až vlastně po fialovou, kde jsou pak na konci dvě limitované paralelky. Měli bychom mít v boxu dvě ty základní, Red and Orange, a pak jednu z těch limitovaných. Od této série jsme vzali pouze jeden box na ukázku, abyste se podívali, jak box samotný vypadá. Samozřejmě očekáváme další Allure i na přeprodej, takže se nemusíte bát, že bychom jich měli v nabídce málo. Jdeme se tedy podívat, jak se vydařil náš box. Tak jdem na to. 8 balíčků po 8 kartách. 8 nováčků. Pěkně jsou ty balíčky vůbec. Takže Ryan Nugent Hopkins, takhle vypadají řadové karty. Jsou pěkné, jsou také silné. Joe Pavelsky, Maxim Comtois, Connor McDavid. A první Black Rainbow je Jean-Gabriel Pajot. Tam nám svítí něco hezkého. Black Rainbow. Control Room, Grigory Denisenko, rookie je William Eklund a Allure rookie je Blue Line Alex Baye Bullet 2.35, tak to bude náš limit, úplně není jméno, které bych si představoval, nicméně není to špatné, super karta. Tak, Draisaitl, Andersley, Sam Reinhardt, Mitch Marner, Tim Stützle, rookie Black, opět Grigory Denisenko, no teda, ale máme insert Quartz a na tom Leon Draisaitl a ještě nováčka Koula Linda, Manta, Eberle, Sidney Crosby, Jacob Markström, Brandon Point a Allure Rainbow, Shane Pintu, a to je ta vlastně Red to Orange. To Orange Shane Pintu nováček. A máme podpis ještě teda, je to Josh Bailey Red Rainbow Auto. Bailey, Andersley a Brock Nelson. Ne, že by to byly špatní hokejisti, ale těch podpisů mají hodně. A Lucas Raymond Ruky, to je fajn. V půlce. Lafreniere, Debrinket, Scheifele, Josh Morrissey, Alex Tuck, Allure Ruky, Red je Cam York z Philadelphia, Iced Out Red je Max Pacioretty a rookie je Morgan Barron. Iced Out
Akemiark. Matthew Tkačak, Anči Kopitar, Miro Heiskanen, Jack Eichel, Seth Jones a Black Rainbow je Quinn Hughes. A tady máme Wade Ellison, další tu Rainbow, tohle je Green to Blue, rookie je Spencer Knight a tohle je limitovaná do 299, takže Wade Ellison. Chudák John Gibson naopak. Brady Burns, John Tavares, Svečnikov, Filip Grubauer, a tohle je super, super karta, Orange Slice, Connor McDavid, tak to vypadá skvěle. Když není limitovaná a bude celkem častá, tak s McDavidem je to super, ta oranžová, paráda. Auto rookie jersey number je Jake Aitken do 199. No na těch limitech se nám úplně jméno nepodařila, Kim York. Nicméně, když vezme člověk ten obsah, tak je tam toho hodně. Claude Giroux, Victor Olofsson, Tom Wilson, Jason Robertson, Max Pacioretty a další Allure Rainbow Red to Orange je Maxim Comtois v retro dresu Dax. Pak tu máme Hustle Hit and Never Quit a to je Wayne Simmons za Toronto a Nils Lundqvist je rookie. To tady asi odlepeno trochu tu barvu nahoře, což je škoda. Kirill Kaprizov, Dougie Hamilton, Patrick Laine, Jakub Vrána je Red Rainbow a Allure Rainbow. To vypadá jedno více barev. Je Garrett Pillon, ruky je Mike Hardman. Ta karta není v nic moc stavu teda. Double Rainbow, to je vlastně, no. Je silnější, ale jsou tam všechny ty barvy. Garrett Pillon. Tak to bude naše Allure. Přiznám se, že jsem byl malinko zklamaný. Nicméně vždycky člověk má velká očekávání vzhledem těm jménům na těch nováčkovských kartách. Ale když se na to podívá člověk zpětně, tak to nebyl úplně špatný box. Pokud vás zajímaly karty, samozřejmě jako vždy se všechny objeví u nás na webu absolutcardcollector.cz v sekci tržiště a budou k dispozici řadové karty formou teď a všechny paralelky, inzerty, podpisy budou v aukci od 25 korun a začínáme dnes večer se zveřejněním tohoto videa. Jako další si dáme soutěž, každý měsíc soutěžíme na našem kanálu o nějaký box, je to soutěž pro naše odběratele, takže stačí být odběratelem a odpovědět aspoň na jeden dotaz v některém z našich videí. Vlastně na čím více videí odpovíte, tím více hlasů do závěrečného hlasování získáte. Vzhledem a únor již skončila soutěž teďka 10. března a budeme losovat výherce boxu Skybox Metal Universe a na březen jsme pro vás připravili Upper Deck Series 2 21-22 hobby, kde můžete najít velice zajímavé Young Guns nováčkovské karty. Stačí proto tedy pouze být odběratelem a odpovědět na dotaz, který se teď ukáže na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit zítra, kdy si dáme break Upper Deck SP Signature Legends, který vzbudil velký zájem a vyšel vlastně zároveň z Allure, takže je to teďka až. Můžete se na něj i na karty těšit zítra. Mějte se krásně, ahoj.